No přeci se nebudeme bavit před žatstvem, pane učiteli. No tak děti, já jsem přišel se k vám podívat. Zdali máte nějaké pohádky nové? Tedy žáci, snad abychom panu řediteli ukázali něco hudby, něco zpěvu. Řekněte panu řediteli, zda hrajete rádi? A hrajete rádi hod? Tak hrajte. Dle starých pramenů kdysi královal starý vedchý král. Řečeného krále nikdo se nebál, každý se mu spál. Ať dělal, co dělal, lid se chechtal dál. Národ byl spokojen, reptal jenom král. Kat, aby tohle spral, jsem blázen sám, jak už vládnout mám. Až teprv Baba Jága, jak praví stará sága, poradila královi jedním rázem, že kdyby líp znal svůj lid, věděl by, co lid chce mít, vážnost, čemu dodá jen kat a blázen. Král, že musí kata míti, aby se lid bál, jen bláznovi dovolíti, aby se mu smál. Král se vrátil na svůj hrad, poslech bábu a byl rád, od té doby panoval kat, blázen a král. Pohádky vyčichly, zapadnul i král a svět dospěl dál. Kde pak jsou ty časy, kdy se národ smál, krize se nebál. Jak se všechno mění a jak ten čas letí, žijem ve znamení kulturních století. Dnes už lid nepozná, koho se má bát a komu se smá. Čista jasna, kde jsem vzal, pan nikdo tu se vzal, křičel, jak si přece vzal, já chci vládu, nemluvil a jenom řval, co nedal, to sliboval, ale na svá bedra vzal funkcí hromadu. Prohlásil se za krále, za blázna, za kata, takže vznikla situace značně napatá. A tak z kata a blázna vznikla hodnost svérázná. Vylíhnul se nový tvor, blázen diktátor. Prohlásil se za blázna, kata, situace značně napadá.